Pane Veselý, před zápasem jste říkal, že chcete hrát svou hru, jako by vám to Sparta ale od úvodu moc nedovolovala. No tak určitě v prvním poločase si myslím, že soupeř byl agresivnější, důraznější. Šel takovým těma dlouhýma míčema, mě sbírali odražený balony a tím nás dostávali pod tlak. Jsme tam už nějaké situace přežili, my jsme se hodně horko těžko do toho zápasu dostávali. Samozřejmě tam bylo několik zas bodů i v tom prvním poločase. Dostanete gola ze standardky, což se dalo asi předpokládat, že s touhle veškou převahou dneska, že můžeme mít problémy. Pak jsme se mohli dostat do zápasu zase penaltou, nedali jsme. Přesto všechno si myslím, že do druhého poločase jsme vstoupili líp, že jsme tam měli velmi dobrou pasáž, kdy se tam asi ten zápas lámal v tom, že jak jsme dali na 1-1, tak vlastně jsme tam měli dalších několik nebezpečných situací, které jsme asi měli dát na 2-1, ale nicméně pak jsme inkasovali další vlastně tři branky ze standardních situací a to je strašně moc a v kontextu těch dalších dvou branek vlastně z rychlého protiútoku, tak pokud inkasujete 6 gólů nejenom doma, kdekoliv, tak to je strašně moc a to prostě nelze pak hrát, takže tím pádem soupeř vyhrál zaslouženě, nebudeme se na nic vymlouvat a jestli umíme vyhrávat, tak musíme mít takovouhle porážku prostě přijmout a nějakým způsobem z toho něco vyvodit. Rozhodli dnešní zápas chyby v obraně? Rozhodli to z dovednostní soutěže, to znamená standardní situace, protože vlastně padlo, jestli počítám dobře, 4 soupeře a pátá naše vlastně branka ze standardních situací, takže rozhodlo vlastně bránění a provedení standardních situací, všem byli hosté jednoznačně lepší a samozřejmě efektivita, protože i pak vlastně i to řešení jejich rychlých protiútoků tak bylo lepší a jak říkám, prostě pokud střelili 6 branek, tak byl lepší, to nemám to k tomu co říct jinýho, než to prostě takhle říct, jak to je. Děkuji vám za váš pohled, díky.